musíš ho vždycky, jo, nenechat ho obíhat nijak a v noze. Ten mačo. Když si sedl do nohy, jo, tak zpátky to s ním. Andy. Muzo. Tak, to bylo hezké. Jo, výborně, Andy. Ten to dělá takovou radostí. Tady se nám trošku motá. Taky půl Lenko to vodítko, jenom je ten pamlsek. Ja,